V dnešním videu si zahraju Bladu narozeninovej showmatch, kde jsme hráli 5 streamerů proti 5 streamerům, bylo to extrémně zajímavý, nicméně to asi bude delší než obvykle, protože jste chtěli vidět pořádně surovej gameplay, tak si to užijte. Mám technický dotaz, mění se po první týmy? Ne. Ryb. No, tak let's go, jdeme opích, teda. No pojďme. Bacha, je tady team damage, to už jsem zjistil, ty na to se sebrali, jsme to zjistili, ale jedna ve jedna, pak se do nich pustíme. Ty kurvo, Roman. Zemi, wow. Sorry, Straty, je to prank, je to prank. Dobrý, dobrý, máme. Dobrý, disconnect. Jako měli jsme výhodu. Jo, jo. Chvíli. Měli jsme, no, než jsme vyšli tady odsud. Než jsme začali hrát. Kde budem Bčko rovno, tam budou tři. Tak je rozjedem, Roman hráčku, že jo, klasicky. Tak jdem na Ačku, tam je Roman, nepřesme tletět, tak blázně. Myslíš, že bude na midu? Bude. No tak ho zničíme, no. To sadím varle tady jedno. Jenom na Ačku. 100% tvých varlát. Tak, už jo. Těším. To je, já jdu přes lonk, jo? Je v konver. Zem, jdem na saj. Už rotujou, Bčka. Už trak. Nice, plantím. To je on, bude ten kon hnedka. Máte CT, bach na ten mid? 20. Banka. Mid, banka. A long? Banka a long. No, daj, banka mid. Banka last, site už asi. Co? Ne, mid. No, sorry, mid, hajdli. Nice. Tady bylo víc fake info než normálního info, podle mě. Jsem chtěl zvládat, co se děje, ty. Teď běžte kam chcete. Hrál to kolo, jsem nejlepší game leader history. Já jdu čekat před B. Tady máš bombu. Mrdy. Flash na midu, nevidím nic. Flash a gáme. Push ho mid, ještě. No, ty jo, nejlepší asistent, ty kokos. Jaký asistent? Ježiši. Já jsem dal podle 300 damage v tomhle kole. Jako dal, no. 0-2-4. Seru, kámo, tuhle hru. Kde hraje Cuky? Tam si chodí. Nevím, ona hraje Cuky hrává Bčko, Cuky hrává Bčko, když jsem dávám. On byl rychle na CT první kolo. Tady. Short. Flešnu ti over, já ti flešnu. Dělej. Letí. Flešnu ti over. Kámo, můj ben full flash. Krpa. Můj full flash a on nezabíjí. Mrtvej. Dva, vytradováno. Dva long, double long. Kde pak je? Jeden long, jeden B. Tak co, kde bude hrát na tom Bčku? Monstru byl přijel Monstru? Byl, no. To je krásný, že byl v Monstru, vole, ale... Hraje to save hrozně. Neboj se ho. Ola. Aha. Evo na short bude. Na short, no. Evo, no. Roman last. Kde se tati? Ty vidíš, já tady usnu. Začkej, že to ukázku. Aj. Nazdar, Romčo! Kam odešli reflexy? Kam jdeš, dědo? To byl super flash a borci mě rozjebali ve full flash. Ale měli aspoň. Měli, no, ale vole. Hrajte první tu Kimu, jop. Flashuju ten mid odrazem, bacha. Koukám záchody. No, jdem malé jedno kolo. Grand long. Sandwich, jeden píko. Sandwich utekl. Do sajtu, scouta z sajt. Long dead. Datou sajtou spike, se scoutou. Pořád tam je. Dobře, trefuje, ty vole! Zbláznil asi, ne, ty vole. Tak co, kam půjdem? Je dead. Počkej, pušuje Bčko? Jeden je B určitě, druhý nevím. Banka. Banka track, jsi jako za jednoho. Já jsem tady jak striptéka, ty píto. To je ono. Last track. Track. Dobře. To je ono. Nejlepší tým, ano. Jo, taktická, Omrzely tě staré skiny? Na stránce csgo.net najdeš bedny s hezčími skiny a lepšími šancemi na drop než ve hře. Navíc přidali pravidelné soutěže, takže můžeš i něco vyhrát. Berou snad všechny platební metody a protože se blížíme ke 100k odběratelům, mám pro vás nový speciální kód 100k na 30% deposit bonus. Když něco padne, můžeš si zkusit skin vylepšit nebo dát battle proti ostatním hráčům. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód 100k. Tero, ty seš jakej tahoun. Dobře ty. Dobře, píďte se. Ale dvojtej tabák chleba. Dvojtej? Každou stranu věc. Jo. Sorry. Jsem šikovný, nech mě. Flash nevidím ani. Ano, je to. Spike už jela. Takhle ty, hodí levou. Dobře, Roman. Vysel bych na B, kámo, vysel bych se na to Ačko. Oni jsou tady, kámo, na close. Vypušovali vodu, vypušovali šar. Kámo, ty debole. Jo, je tam. Tak tam nejde. Já vím. Zjistila jsem to. Musíš se to být srat, já ti jde. No, tak.
stratosféra, přičem... Bohužel. Tak nevadí. Nic. Ty vole, prostě... Ajajaj. Ve třech Ačko? A nebo ne, prostě zabijem na ten short? Bčko, tam je cuky žolík, vole. Jo, no jo, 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 jsem pro. A kudy jdete? Monster? Jo, jo, já to flashu. Ty p***, pojď to. Nemí do toho umí házet, ten skon. Voda. Jde. No, bridge. Voda. Ještě short. A voda. Au. Sežral jsem ho. Au. Ty vole, já hořím všude. Oni si vyměnili pozičky. Kámo, jsme zabili dva side, já jedno, bo side short a ještě byl na mostě a už byl další vole v konu, vole, tak jak to hrajou, vole. Šel bych všude, vyfejkoval bych rush všude, ne, rush na jedné straně a chytnem rotaci v konu. Kroužkuju. Nice. Ty jo, dobře. Ještě Roma někde. Roma hraje, ty vole. Roma hraje kon. Už nevím. Nice, ty vole. Dohrál. Otevřel kon. Kámo, faster, kurva, co nemáme bombu. Zapalil! Banka. Nebudou čekat. Oni neví, že mají bombu? Oni nemají bombu. Aha. Proč by měli bombu? Banka. Chcete? No vole, kde je ta bomba? Kurva. Klač nebo kick, okamžitě. Bude hrát dobře bez armoru, no. Oh, nice try. Jasný. Už mi došly nápory. Rush. No. Mohli bychme... Long? Only. Jo. Only. Jen a pouze? Asi jo. Tam bude teď spike. A jak doběhneme nakonec longu, tak smoukneme jakoby před ty krabice a ven dobíjet, já nevím, banku třeba, nebo CT. Tak mám tu bombu, já si doporadím s Romanem. Nevidím, bude pikovat mid možná. Jeden. Máte flash na long? Co ty laguješ? Já se laguju. Pojďte, full V. Trošku jako robot, no. Pome. Zoomuju vám side. Flashuju. Letí. Tak je to. Pachaj, nejde na mid zpátky. Mid. Pečat levej. Haló, to kam střílí? Jako, kdyby tady nebyly 10 smoků. Nevadí, ještě víc hoďte. Vše 4. Aha. Jo. To dobrý FPS v těch smoukách, no. Jo, odkaď všude to tam lítá. Nemám tušení, co se tady stalo. Nech jsem rašnout 4 short a jeden do... Tak já ruko, no. Já do short. Roman, zasraný. Máme flash, co ani? Jo, nemáme. No, pořád to nemáme, máte smoke? Hečku. Nemáte smoke, no, jako by to nemá smysl pušovat. Tak strašnej spray dostaneme všichni. Strašnej. Pojď. Jdu. Píkaj monster jeden. Close na levo. Vole. Co dělaj? Hrajo. Au. Mí? Ty je tam, na levo. Já vím. Protože... Ty jsi mysnul, tak... Vypobilo na banánu. Nechávám... Haló? Dobrý. Tak. Kůr! Jdem B, jo. Tak já to odkrývám. Zapálili. Nevidím přesto nic. Slepý úplně. Tam on prostě má full flash a stejně tam sedí na tom shortu. Voda. Pojď, no, pušíme. Tudy, puš. Půjde tě. Škoda. Já nevidím. Faster je faster. Takzvaně. Long, tahaj. Tak jdem. Je na close už hodně. Vypo. Já jdu už na CT, kam. Ty vole, jeden kon. Má půlku spike na tom longu. Mrtvý long. Druhý mrtvý long. Kurva, kam. Jde. CT malou, CT. Vás CT. Pí. Kurde, CT? Já pistolku. A jo, takhle nice. Málo, jo. Nice. Dobrý kolo, víte. Taktik majster, kolujte někdo jiný teď. Jeď mid, jak Schumachera bude říct. Budou short nebo mid? Mají ten short, ale to máš vypo. Okay. Já jdu na long. Koukám monster. Nice. Ještě jeden to monster. Dead. Koukám můj branč, šerifovi. Short, fuck. Máme bombu. Bomba je před B, no. Vystakujem. CT je CT. Já jdu pro tu bombu, teda. Ale to jsem měl hitnout, to by byla, by bylo to, krásný třetí. On dead, prostě dopředu. Já ti dám. Vás má tu, je CT? No byl, ne. Neměl by mít bombu, no. Nemá bombu, Maxi, určitě. Maxi, kdyby to pušnul komplet. Ne, určitě nemá. Banka last. Dobrý, já jdu na B. No, ano. Chudák, ten to už nerozchodí. Může projít na heaven. Heaven. Jo. Yeah. Vole. Asi heaven. Heaven. Jo, je heaven. Běž o klebo, nekoukáte. Kamo, tak ty...
aspoň si to pentloval normálně. Ty to trouneš, ty vole. Nice, pěkně. Nazerná polovina. Dobrá půlka, tě rozjedem jak... Co? Tak co, hned pěti na B? Pěti na B? Pěti na B? Jo, tak jo. Tak jo. Ale pátek si vytahevnu, ať to trošku, vole, savenem, když tak. Tak je tam letarka, vole, když je první v tabulce, že jo? Když tak udrží to Ačko potom. OK, flashe. Asi jdou, jdou. Mám hlavu jak hlavu. Short. Hej, bez zaskámu, to kde to zase je, vole. Short, shit. Spike, ne? Last short. Zase backem byl. Má bombu. Oh, on už šel, kámo, tak to je mega rychle. Raterka 12 nábojů. Jo. Už je na Ačko. Tero, vydrž. Držím. Naběhněte na něj spolu, je to. Tak pojď, Tero, 3, 2, 1, teď. U banky. Nice. Nech mi to. Díky. Skvělé, týme, důležitý kolo, jedeme. Líbí se ti můj nůž? Já bych chtěl do žeber. Ty nebyla. Umíte někdo moly na schody? Ne. Tak ne. ne. Nehraju tu hru. A, mám zhodit do plána hlavu. Dva krosly do playgroundu. Je vzadu. Ježiš, flashu a píka. To je spawn a vzadu v monstru. Nice. Už není monstru. Bacha na long. Nebo na hajzli. Já jsem tady jako tak tajení. No, už jsem si všiml, že to hajzli nic. Long, jeden long. Jeden long. Tak asi oba. Lunkuje si. Běžej, oba. Čau, Savane, ahoj. Nice. Má půlku. Hele. Kouká tě. Jo, ty jsi na longu, už tak tě nekouká. Jako 3v1, nožík cítím. No. Dal jsem šanci ještě. Ty vole. Cítím se docela blbě ten nožík. Já už jsem ho tady brousil na longu. Já jsem se podíval, jestli tam je, vole. Je tam. Mrtvej. No, je tam, no. Mě, to je tam. Rozbiju to, počkej. Můžu? Balóny. Vás může být long, klidně už vypušovaný. Jsou dva. Jsou dva, aha. Tak teď jeden. Nice, pěkně. Kam můj motýlek se úplně zbláznil. Máme 40x speed, se prohlíží. Vidí ho, ne? Neuletí. Nevidím. Show icon. Pojď to stáhnout komplet. Učíkám pryč. Prošel med, bacha. Long, nevidím nic. Med. Ten večer jenom. A rotujte, no. Ty byla strat na 25. Já jsem jakoby... GG? Docela odepsaný zde. No, jsem zapálený v bance, nemůžu ven. Smoknutej. Lol, long commit. Bomba, o. Oni nice. Rotujou prostě Roman malou. Last Roman low na B. A jde short nebo short může jít, short. Už je tam. Už je side. Už je side. Nebude plantit možná. Plantí. O, bridge. Nemá to na CT plantlí ani. Má to default. Nepůjde CT, Vojto, není jeblý. Je to Roman. Ty vole, Vojto, dělej už. Pod hevnem. Je to ty, pičo. Ve ty vole. To kurva je za kolo tohle. Dostal! A prohráli jsme, vole. Můžete hrát ve dvou to Bčko, asi zvládnete. No, já mám jenom deagle. No, však pravdu. Tak jo, tak to zvládneme. Jde tam. It's the red. Což tam je? Ještě jeden playground, mapu. Moj to seš tam sám, tak to je tým, to je neuvěřitelný. Last playground byl. Ha? Nemá se to rozbít náhodou? Hele, tak což se to sklo nerozbije? To už nerozbiješ straty, no, to už nerozbiješ. Taky jsem nad tím hladil třeba půl hodiny potom v jednom meči. A proč to, nejde už? Nevím. Mid. Tak jo. Mid, jo. Čekaj, bombu mám! To je zasekaný ten server, anebo můj internet. Můj internet. Půjde na Bčko, ne? Jo, už tam je. Já u mě, pomoc. Fu, jsem se ho lekl. Death is in the bomb. Má to někdo na drop? Já nemáte. Ne. To ty běž do konu, abych zabít Romana, on tam zaspůjde. To jdu, to chci udělat právě. Palu na B teď teda. Já zůstanu na heavenu. Jsem se rozhodl. Ta jo. To 3 hečka mid, 4 hečka mid. Dobrý, jak já jdu zpátky. Vezmu long. Běžou long. Hello. Balon jeden. Neběží long už, doběhli. Jdu na hajzli. Každý kolo dostanu, zabiju Blade'a v konu. A pak dostanu prostě od Fassera. Kamo, co mi to dál ty cuky? Na no, longu jeden. Jeden long. Asi. Draw aim punch jak debil. Long last.
Má close. Pěkně. Dobře týme, ani kolo, už se vezou. Jako vezou se celou hru, ale vezou se ještě víc. Měli čuchnout ty vole tam na začátku. To tak. Umarný. Čichám bíraš tohle kolo. Pak já jdu do konu. Jdem tam hodit nate do monstru. Já pálím. A ty nemáš, já pálím. Já to zanejdu. Monster jeden, teda short. Flashu, CT. Tak aspoň asisty no. Má hity ještě faster. To máš teď má dobrou pozici, dobře to hraje s tím smokem. Jak kouzelník, pokus ton. Plantuje u pilíře. Nice. Ještě jeden monster. Nevidím ho, monster. Má podle mě nohu. To je last monster. Vidím ho, počkej. Dobře. Hezky. Good job. Krásná práce. Jak jsem to přečetl ten Bčkový raž, že? Ale to je neuvěřitelný. Běží. Je v konu jeden. Pěkně. Short jeden. Hej, my jsme zeď, Tero. Hej, nemůžou nic. Slaba. Mega. Flashu short. Aha, AK. Down. Je na shortu. Tuč. A, bacha. Je tam v tom smoku. Nice, krása, přátelé. Good job. GG, máme zůstávat, ne? GG. Zůstávám to XP? Ne. No, ty jsi zbláznil.